Obličejová sestava. Poloha klienta je na zádech, hlava na kraji lehátka, masér sedí za hlavou. Nanesení masážního prostředku a úvodní tření. Každá ruka na své straně. Tření provádíme příšky prstů vždy k uchu. Následuje vlnovité hnětení. Začátek je vždy u levého obočí, směrem nahoru k vlasům, takzvanou indiánskou masku. Poté jdeme přes spánek k nosu. A pak je to kolem bradice, jenom to vlnovité hnětení. Na druhé straně postupujeme nahoru ve stejném směru. Směrem k nosu, poté k uchu, ke spánku a k obočí. Následují tepací úkony, vějířovité úkony, říšky prstů, každá ruka na své straně, začíná se na čele, pak přes tvář až k bradě a zase nahoru, od ucha k nosu. Poté následuje škubání. Provádíme palcem a ukazováčkem na tváři. Opět je to ve směru indiánské masky. Na líčkách můžeme použít i prostředníček, ukazovačku. Následuje smetání, opět ve směru indiánské masky, to znamená od levého obočí. Druhý a třetí prst smetají. Poté bude následovat tepání pod bradou. Provádíme oběma rukama. Pak provedeme sklidňující protření. Následuje krouživé tření spánku. Provádíme bříšky všech prstů, každá ruka na své straně. Potom následuje tření oka po dolním víčku k nosu přes horní víčko směrem ven. Následuje tření u kořene nosu, jedna ruka fixuje čelo, ukazováčkem druhé ruky provádíme tření u kořene nosu. Provedeme pomalé chvějivé tření.
A na závěr je chvění mezi obočím, ukazováčkem a prostředníčkem. Pak to samé na bradě.